Otaholub, rovnice řešená s radou. Část jedenáctá. Bejpercký trojský kůň. Noc pochodní. Bartelová Emma a šmídlová Anny vybírali plnými hrstmi z rozbité bedny toaletní mídlo. Iršnerka s Andělou Hezenerovou se tahali o další bedničku a dva výrostci Tauber s Burghardem šmejdili po krámu Emanuela Millera, který před několika dny utekl do Německa a hledali něco dobrého k snědku. Any Endersová jich vyzkoušela všechny zásuvky, ale marně hledala cokoliv ceného. Právě když se chystali z vyrabovaného obchodu zmizet, přehradila cestu hertě šmidové hlaveň pušky s nasazeným vodákem. V dokořán otevřených dveřích Millerova krámu, kteří vejprčtí Němci pokládali za svou kořist, se v poledním slunci objevil četník a vedle něj druhý a další. <kým> Hlášení hlídky četníku na zkoušku Karla Slabého, Augustina Brejchy, Emila Valenty a Jana Mečíře, kteří 29. září 1938 přistihli rabující Němky v obchodě Emanuela Müllera provázelo zatčené do mostu. Podle staného práva mohli být tamním krajským soudem okamžitě odsouzeny za rabování. Nebyli. Několik hodin později oschly podpisy pod Mnichovským protokolem, kterým Vejprty, most a celé pohraničí připadlo Hitlerovi. Vše ztratilo cenu a smysl i soudní výroky. Převraťme však v kalendáři listy tří týdnů a vraťme se k noci pochodní. 12. září ráno se na tabulkách městských úřadů, škol, počty i četnické stanice šklebila pod státními znaky černá mazanice, ze které stékaly krůpeje téru a slovo viper. Nacisté po nocích řádili nejenom štětkou a černou barvou, ale i noži, obušky, pistolemi nikdo nestačil spočítat, kolik Henleinovců pochodovalo v noci z 12. na 13. září temnými vejperty s pochodněmi a burcovalo dosud nerozhodnuté soukmenovce. Ještě těsně před půlnocí asi 200 ordnerů postávalo před hotelem na náměstí. Ostatní se pomalu vytráceli ze setmělých ulic. Jedna pochodeň, po druhé hasla. Když se jí zdálo, že nastane klid, Ozval se na nádraží huronský řev. Železničáři se neměli proti Ornerům čím bránit. Pak vyšla na řadu poloprázná celnice naproti Berenstein. Většina příslušníků finanční stráže měla noční službu na hranici. Po ní došlo na poštu. Rozmácené dveře poštovního úřadu němně žalovali do noční tmy. Četníci bezmocně sledovali ze stanice řádění Ornerů. Velitel se marně snažil dovolat se do karaně, Telefonu němě. Teprve za hodinu jej kdo si spojil s velitelem tamního praporu stráže obrany státu pod Františkem Štanglem. Poradil jim, aby nestříleli, ale vyjednávali. Velitel četnického oddělení v Chomutově, štábní kapitán BM, naopak nařídil osvobodit oddělení finanční stráže. Dvěma pánům lze opravdu velmi těžko sloužit. Pražské ministerstvo vnitra se bez úspěchu snažilo, zjistit situaci ve Vejprte. Tamní státní policejní úřad se neozýval. S Vejprty neměl spojení ani okresní úřad, příšetnější. Teprve po čtvrté hodině ráno se ozval z pohraničního městečka slabý, unavený hlas. Mluvili s aktuárským elevem vejprské policie Hoblíkem. <kly> Dozvěděli se, že je v celém úřadě úplně sám. Hlásil, že po půlnoci přepadli úřad ordneři, a spolu s několika agenty, kteří čekali v pohotovosti, jej odvlekli do turnále. Zde jich posedávalo několik úředníků a dalších místních Čech. Zajaté německé antifašisty, komunisty a hrstku sociálních demokratů odvlekli nacisté i hned za hranice. Chyběli jenom četníci. Před čtvrtou hodinu ráno zajatci s údivem zjistili, že ordnerské hlídky od dveří zmizely. Roz utekli se do jednoho. Hoblík na policejní úřad, jeho nazízený koncipista vlastník na nádraží. Zpráva z Lejperského nádraží nezněla povzbudivě. Nacisté zabarikádovali kolejště a velká skupina zbouřenců se ještě za tmy vydala k Neuge rozebrat koleje. Nacisté se cítili ve městě tak jistí, že zapomněli na dosud obsazenou Četnickou stanici. O půl páté ráno dochází do Prahy plná depeše končící tímto sdělením. Celní úřad, policejní úřad, poštovní úřad a budova nádraží jsou úplně volné a nejsou již obsazeny ornery. Teprve ráno se tato nenadálá změna situace vysvětlila. Pohotovostní oddíly Skadaně a Chomutova, zesílené kladenskou četnickou školou, se pokusili ještě v noci proniknout do vejpr. Povstalci, kteří zatarasili a bránili vnější kruh kolem města, bombardovali svůj štáb na místním sekretariátě Sudeten Deutsche Partei, žádostmi o Dostavali Dostávali je tak dlouho, až ve Vejpertech zůstali pouze nejnutnější stráže. A tu, kolem 4 hodiny ráno, vyrazili ze stanice místní četnici, kterým setmělými uličkami dorazilo na pomoc, desetičlenné družstvo. Henleinovské stráže u celnice počty ani na nádraží nekladly téměř žádný odpor. Povstání se zhroutilo hned na samém počátku. Kránu vyjížděly do města autokary pohotovostních oddílů, vystoupilo z nich asi 80 četníků, kteří se v noci potýkali se zátarasy postavenými příslušníky Freiwilliger Schiedsdienst. Okresní Hentman se obával, že mu ani tato asistence nebude moc platná, a dožadoval se neustále vojenských posil, které dojeli jen do Přísečnice. Velitel 46. pěšího pluku prý nechce jitřit Němce. Celé město se ještě zmítalo v chaosu, neboť odpoledne 13. září, kdo si rozšířil zprávu, že je vyhlášena mobilizace? Rozječeli se sirény místních továren za posledními dětmi zapadla masivní vrata škol, dělníci odešli z dílen domů. Na hraniční přechod proudili davy Henleinovců a ti, kteří měli propustky, směli volně přecházet do Berensteinu, protože nikdo ještě nenařídil uzavřít hranice. Po několika hodinách jeden z místních policejních agentů zjistil, že šeptaná propaganda rozšiřuje zprávu o jednohodinovém Hitlerově ultimátu Československu, po kterém bude následovat válka. Místo vojáků se okresní hejtman 13. září z Pražského zemského úřadu zprávy, že vejprty jsou příliš blízko hranice a proto vojenská asistence není prozatím vhodná, ale ani únosná. Ozval se však velitel karenského praporu SOS. Strohým heslem nařídil aktivování jednotky obrany státu. Celé okolí Vejprt měla střežit jedna zesílená četa stráže. Hranice ve vlastním městě měla na starost dvě družstva. Četnické, posílené asi o deset vojáků, a družstvo finanční. Měla zaujmout bojová postavení východně od města na svazích kopců, ale prozatím ještě zůstala na stanici a oddělení finanční stráž. Hlídky příslušníků SOS a četníků uklidnili místní nacisty spíše než zprávy z rozhlasu. A potom Stane právo. Spoura, která v západních a severních poraněčních oblastech Čech ještě hořela, ve Vejprtech rychle pohasínala. Deset minut před jedenáctou v noci 13. září 1938 tamní státní policie sdělovala, že v celém obvodě je naprostý klid. Spravodajce však neuklidňovala ani tato zpráva. Příští den upozorňoval major Bartík ze spravodajského oddělení hlavního štábu na situaci v Kruchnohoře. Z Weypert přešlo do Berensteinu asi tisíc mužů, ordnerů. Jsou dobře vyzbrojeni, dostávají červené pásky a schromažďují se na hranici. Pokusí se prý o přepad Vapert a obsazení státních úřadů. Na autech se dále sjíždějí S.A. Zprava současně uvádí, že první sbor obdržel příkaz vyslat v případě potřeby na ohrožená místa i hned pohotovostní oddíly. Nutnost opatření přitvrdila příští den zpráva z Přísečnice. Zněla: Konfident sdělil, že pásmo Schwarzenberg-Chemnitz je silně obsazeno vojenskými útvary všeho druhu a má prý velmi brzo, nejpozději zítra, dojít z německé strany k vojenským akcím. Mezi obyvatelstvem okresu Přísečnice se šíří zprávy, že pro obyvatelstvo je poruce dostatek zbraní, aby v příhodném okamžiku mohlo provést revoluci proti státnímu úřadům. Tolik situační hlášení ministra vnitra číslo 1448 lomeno C z 15.9.1938. Kdyby si respicient Krajíček vedl bojový deník. S Františkem Krajíčkem jste se mohli ještě před několika lety setkat na celnici Ruzinského letiště. Dnes tráví zasloužený odpočinek. Kdybychom v jeho osobním spise zalistovali o více než čtyři desetiletí zpět, zjistili bychom, že respicient finanční stráže František Krajíček vedl třetímu z vejprtných družstev SOS na celnici Vejprty 4 v Neugeshrej. Na hranicích nebyl nováčkem sloužil v Krištofových hamrech, Plaj Sorgentálu, v Českých hamrech a pak v Nojješraj. Prožil zde nejednu honičku s pašeráky. Po Hitlerově nástupu k moci v 33. roce přibyl k podloudíku podloudníkům další proti nacisté. SSáci a SA mani, kteří stěžovali službu na bez tak neklidné hranici. Pan Krajíček si nevedl bojový deník. A Bůh ví, kam se podělá hlášení, která podával velitelství praporu SOS. Nepamatuje si již, který den v září 1938 se co se běhlo, ale dvě události má dodnes po 40 letech v živé paměti. Hranice vedla podél potoka v údolí a na naší stranu stoupala stráň do kopce klesu. A tady ukázal František Krajíček špičkou tušky na dvě skupiny stromů na vybledlé fotografii. Tak tady jsme měli bojové stanoviště. Po 13. září jsme se opět s několika vojáky nastěhovali do naší boudy, kterou jsme si postavili už v květnu, upravili okop pro kulomet a čekali. Ale dlouho ne. Jediné jedné noci, mohlo to být mezi jednou a druhou hodinou, mne zbudil náš strážný. Pane respiciente, šeptal, Dole nad domy jsem viděl nějaké stíny. V okamžiku jsme byli do jednoho na nohou. Ten chlapec měl pravdu. Povstalci šli, však šli nejen od domů u hranice, ale postupovali i vlevo od nás, strání mezi naším stanovištěm a kostel. Určitě nás chtěli obejít a pustit se do nás ze všech stran. Víte, a ono se jim to nepovedlo. Nechtěl jsem je přejít nechat přejít až blízko nás a zavolal Stůj! Zarasili se. Snad si mysleli, že bdí jenom naše hlídka. A začali to do nás pražit z pistolí. To víte, že už jsme na nic nečekali. Náš kulometník střílel po svahu dlouhými dávkami a my jsme samozřejmě přizvukovali z pušek. Kolik těch povstalců šlo? Snad osmdesát až sto. Všichni vzali nohy na ramena a sypali zpátky k potoku. Teprve po několika dnech jsme se dozvěděli, že do protějšího Neudorfu přinesli sebou jednoho mrtvého a několik raněných. Samozřejmě jsme tušili, že nám toto překvapení budou k chtít oplatit. Při prohlídce bojiště našli příslušníci SOS i rozházené náboje a čtyři pistole. Podplukovník Štangel si nechal o spojky vyprávět všechny podrobnosti kroutil hlavou a říkal si spíše pro sebe, no to je boj na široké frontě, ale pro něj přece nemám dostatek sil. Netrvalo dlouho a respicientu Krajíčkovi doručili z velitelství praporu nový rozkaz. Vrátit se na celnici a v případě útoku jí bránit. No rajský přechod nebyl tak důležitý, aby na něm postavili novou budovu. Proto se tamní oddělení tísnilo v prvním patře venkovské šreterovy hospody, a jenom emailový ovál se státním znakem na dřevěném patce upozorňoval, že zde sídlí státní úřad. Toho dne byly venku jen pochůzkové hlídky a zbytek družstva odpočíval ve třech místnostech oddělení v prvním patře. Venku střežili budovu rozpicient oddělení Habada s jedním naším vojákem. Nechtěli stát u dveří, kterými co chvíli chodili do lokálu místní Němci a tak se za rohem opřeli o stromy. Nestali tam příliš dlouho když před budovu tiše dojelo nákladní auto. Plachta na jeho korbě skrývala asi 20 ordnerů. Nebylo poch... Přišli se nám pomstít. Habra nečekal ani vteřinu a hned nás vyrozuměl, co se děje. Slyšeli jsme, že podobným způsobem přepadli jedno sousední družstvo. Němci tam vrazili s namířenými zbraněmi na ubikace a oni, ti, co tam byli, se chtěli, těm chtěn museli vzdát. Ještě než všichni ordneři vyskákali z auta a vešli do Šrejterova lokálu, postavil jsem ještě hlídku před našek kanceláře k tmavému schodišti. My ostatní jsme čekali připravení vyrazit ven. Netrvalo dlouho a u výčepu vrzly dveře. Spíše jsme tušili, nežli viděli. Plížící se povstalce a pak zaskřípěli dřevěné schody. V posledním okamžiku naše stráž zařvala STOJ RUCE úru! a rozsvítila světlo. Tohle povstalci nečekali. Řítili se zpět schody schody. Kdo si ze zdola vystřelil a my jsme i hned odpovídali. Z okna jsme vysunuli kulomet. Habada je měl na mužce, jak vybíhali ze dveří. Co vám mám povídat? Úplně jsme je rozprášili a už jsme měli od nich pokoj. Nakonec jsme odešli na nové bojové stanoviště do Hájovny, na druhém konci Nojgešraji, a tam nás zastihl rozkaz ke kapitulaci. Odcházeli jsme 4. října 1938. Respicient Krajíček si nevedl bojový deník, ale vzpomíná si, že o vyhlášení mobilizace se dozvěděli až v hájo. K přepadu celnice došlo dva dny předtím. To znamená, že boj s Nojkeš rajským družstvem byl součástí velkého náporu povstalců proti Wejpertu. Akce Trojský kůň Wejperské policii se podařilo ve tři čtvrtě na tři odpoledne 18. září vyslechnout telefonický rozhovor jakéhosi Weisbergera, pracujícího v kterém si nacistickém úřadě v Berlíně. Volal ze Schopau v Sasku svému bratrovi do Vejprt, a na závěr nepříliš důležitého hovoru zdůraznil. No, nic se neboj, za tři, čtyři dny bude všechno vyřízeno. Ve středu na ve vejprtech. Seda připadala na 21. září. Třetí nebo čtvrtý den, 21. nebo 22. Dnes již nelze prokázat, jakou důležitost velení vejprtské stráže obrany státu této zprávě při sou. Jak však budoucí události ukázali, měl nacista Weisberger pravdu. Pamětníci se domnívají, že vlastní město zůstalo po odchodu družstva SOS na bojová stanoviště a části pohotovostního oddílu ta odjela na další ohrožené úseky naprosto na pospas nacistů. To by bylo mil. Ministerstvo vnitra v prvních dnech henlajnického povstání povolalo ze Slovenska a podkarpatské Rusy Posilové jednotky, několik set četníků a policistů. Část této posly dva důstojníci a 40 mužů, totiž obsadila i Vape. V jednom hlášení, vypracovaném o mnoho měsíců později a založeném mezi dokumenty ministerstva vnitra pod číslem 10 pomlčka 709 pomlčka 11 lomeno 1938 pomlčka 1940, je však otevřeně konstatováno toto. V září se Vejprty vymkly ze zprávy bývalých československých orgánů a tento stav bezvládí trval asi po dobu jednoho týdne. Není pochyb o tom, že k tomuto stavu bezvládí došlo právě okolo 22. září 1938. Posila ze Slovenska se dostala na Vapersko do velmi složité a nezávěhodně hodné situace. Její příslušníci naprosto neznali vůbec město. Připadali si ztracení v moři henlajnovců, kteří krok za krokem ze sebe setřásali obavu z předcházející porážky. Starosta Paul V. Schenk, henlajnovec, který při první vlně útěku město neopustil, denně přesvědčoval stváři loajálního občana velitele četnického oddílu, že bezpečnost ve městě zel zajistit jedině s přispěním ornerů, kteří mají autoritu u obyvatel. A tak se nakonec stalo, že od 21. září procházely vejprty hlídky složené z jednoho četníka a jednoho až dvou Ornerů. Schenk a další vejprští henlajnovci velmi dobře znali situaci na druhé straně hranice – je velmi pravděpodobné, že celou akci, podobající se historickému trojskému koni, vymysleli herlajnovci ve štábu Freikorpsu a že se na ní samozřejmě podílela nacistická spravodajská služba. Ordnerům, doprovázejícím četníky, nedalo příliš mnoho práce, aby je vlákali do připravených pastí a za jedinou noc se jim podařilo zajmout téměř celý oddíl, a odvléci jeho příslušníky jednotlivě do Saska. Zbytek přepadli kránu úderné skupiny a odvlekli jej za jejich kamarády. Jen několika mužům se podařilo uniknout osudu zajatců, či spíše vězní. Jakmile se Freikorps zbavil nepříjemného protivníka, zautočil. Podle hlášení velitele karenského praporu SOS lze přesně zjistit, že k prvnímu boji došlo u celnice. Píše ve 12.25 hodin přepadena z Německa naše celnice dávkami z lehkých kulometů a pušek. Střílili i SA a saští finančníci. Byl zraněn jeden náš finančník. Byly vrhány ruční granáty. O několik hodin později došla do Prahy přes ministerstvo pošt poplašná zpráva. Ve Vejprtech bylo prý zastřeleno několik příslušníků celního úřadu. Další jsou zraněni. První obránce Vejprt, nebo prvního obránce Vejprt, praporčíka Václava Vítovce, nacisté zranili již před několika dny 14. září 1938. 22. došlo k tragičtější události. Těsně před polední přestávkou nahrnul se na přechod mezi Vejprty a Bernsteinem zhluk lidí. Pomocný dozorce finanční stráže Josef Kloup který měl službu před celnicí, si všiml ženy, která měla na kole praporek s hákovým křížem. Ještě než stačil nenávidění Hakenkreuz strhnout, obklíčil její dav nacistů. Henleinovci mu vytrhli pušku a bezmocnému strážmistovi zbývala poslední možnost. Granát. Nerozpakoval se ani okamžik a mrštil čtyři a třicítkou do řvoucího dau. Výbuchem byli usmeceni dva lidé, konstatuje hlášení o tomto incidentu. Finančník sám a jeden dělník z Davu. O třetím, který byl odvlečen do Německa, není známo, zda byl zraněn anebo raněn mrtvicí. Těžce zraněných je 15. Přestřelka zabouřila celý měst. Ve vejperských uličkách dupaly boty povstalců. Rozletily se střepiny skla roztříštěného střelu. Nejprudší přestřelka se ozývala kolem celního úřadu. Policejní expozitu nacisté obsadili téměř bez boje. Před třetí odpoledne toho ohlásil zajatý policejní agent Kupka, internovaný na sekretariátě SDP. Hlajnovci jej však při telefonování přistihli a hovor okamžitě přerušil přednostové místních nádraží z částí personálu v poslední chvíli opustili objekty. Pošty se opět zmocnili povstalci. Po páté hodině odpoledne zaskřípěli na Berensteinském přechodu ocelové závory a průvod povstalců, doprovázený hlídkami S.A. Manů, Hitlerjugend a SS, vypochodoval. Na většině domů ve městě již vláli vlajky s hákovým křížem. Daf se rozeběl po stopách čelních bojových skupin. Přišel skutečně jejich den. Konkrétní zprávy o situaci ve městě se dostaly do zázemí teprve v noci. Na poště i policejním úřadě totiž obsluhovali telefon ordneři mluvící dokonale česky, kteří volajícím úřadům celé odpoledne tvrdili, že ve Vejprtech je naprostý klid. Teprve po půlnoci se z města ozval strážník Buchta. Ve městě je prý sám. Jeho kolegové buď zmizeli, nebo je Němci zajali žádal, aby směl odejít. Budou zajatci zastřeleni? Ještě večer 22. září se pokusila záloha praporu SOS město Oslu. Rakovnické posádkové velitelství, kde bylo současně velitelství první skupiny odpovedající za zajištění hlavního obraného postavení v severozápadních Čechách od Labe až téměř pocheb, oznamovalo v 1820, že z Měděnce vyjela k výprtům lokomotiva s mozem z Pitli písku obsazeným údernou skupinou. Do města však souprava nedojela, protože povstalci zatarasili trah. Teprve o den později vojenské asistenční oddíly s četou tří obrněných automobilů které velel poručí Kacetl, pronikli do města a vojáci obsadili nejdůležitější opěrné body Doprovázela je část karenského četnického pohotovostního odílu, které velel poručí František Šimek. Našla opuštěné, téměř vylidněné město, ze kterého odešlo s ustupujícím Freikorpsem a SS-many devět tisíc obyvatel. Našli zdemolovanou a vykradenou četnickou stanici, ze které vysel splihlý nacistický prapor a vyrabované úřední budovy. Během odpoledne 23. září 1938 se podařilo vojákům a četníkům obsadit celé město. Než se setmělo, odvážel automobil k Mosteckému krajskému soudu za ruky. Povstalci utrpěli porážku po druhé. Ale nikdo z vojáků ani Henlajnovců nepochyboval o tom, že teprve nyní půjde do tuhého. V noci došla zpráva, že prezident republiky vyhlásil mobilizaci. Příští den, 26. září, převzal štávní kapitán Jirásek ze Zemského četnického velitelství pilný fonogram od poručíka Šimka Zlejb. Zástupci SDP, kteří přeběhli do Německa, nabízejí mi, že mě vydají všechny osoby, které přeběhly přes hranici, včetně zajatých četníků, ale v náhradu žádají, aby jim byly vydány osoby, které jsem v dnešní noci dal ve vejprtech zatknout. Dostal jsem lhůtu do 12 hodin, jinakže četníky postřílejí. Máme tady dost sil, ale v Bernsteinu na druhé straně se schromažují SDP, kteří prchli do Německa a mimo to se zhlukují i SA. Železniční stanice Vejprty, která je nejbližší hranicím, žádá ode mne zajištění přesto, že tam je deset četníků. Mám 40 četníků od pohotovostního oddílu Kadaň, četu vojska a tři obrněná auta a mimo to dvě družstva SOS. Potřebují ještě asi čtyřicet lidí. Po zkušenostech ze západních Čech, Varnzorského výběžku a Severní Moravy nikdo nepochyboval, že nacisté jsou schopni své výhrušky splnit a zajat se postří. Je možno riskovat? Poručík Šimek zatím udržoval z postalci telefonické spojení. Ultimátum na radu ministerstva vnitra odmítl. S výměnou však pražské ústřední úřady souhlasili. Jestliže se našim lidem cokoliv stane, varoval štáb Freikorpsu poručík Šimek, stihne stejný osud rukojmí. Jinak ovšem výměnou souhlasíme. Odpoledne se výprčtí marně snažili dovolat do zázemí, kdo si neustále přerušoval hovory. Teprve večer se podařilo upozornit ministerstvo vnitra, že Henleinovcům, kteří žádali osobní jednání, šlo především o vylákání poručíka Šimka do hotelu Leisnick, aby získali nového důležitého zajatce. Povstal si se však opět přepočítali. Přescelka, kterou poblíž hotelu vyprovokovali, byla rázně likvidována ručními granáty. Ulicemi projížděly obrněné automobily a třináct rukojmých, vyslaných k výměně na hraniční přechod, se vrátilo znovu za mříže Mostecké věznice. Obránci Vejprd od této chvíle neprožili již ani jediný klidný okamžik. Stačí projistovat svazek dalších hlášení, vztahujících se k tomuto pohraničnímu prostoru. Citujeme z těchto hlášení. Poručík Schneider, dlící na Vyprdské poště, se svou jednotkou sdělil, že 26. září kolem 2. hodiny 30. minuty přepadlo 200 povstalců, kteří přijeli v 10, autobusech hlídku v Českých Hamrech. Došlo k boji. Hlídka odolala a po příjezdu vojenské posily orneři ustoupili. Další. 26.9. v 19.30 hodin projela Vejprty dvě obrněná auta. Ulicí přeběhlo několik osob, osádky zahájily palbu a vrhali ruční granáty. V téže chvíli byla zahájena palba ze Saska. 27.9. v 5 hodin bylo vystřeleno z jednoho domu několik ran na nádraží Vejprty. 27.9. vypadl na československé území z Německa větší počet ornerů. Přepadl hlídku SOS Vaperty. Vyslaná útočná vozba zahnala ornery na útěk. Na straně Ornerů jsou tři mrtví, dva v občanském oděvu, třetí v uniformě. Než zemřel, doznal, že je říšskoněmeckým německým poddůstojníkem. Všichni měli pušky Mannlicher. 30. září byla mezi Schmienbergem a Weyperty vyhozena do povětší železniční, železniční trať. Strojvůdce překážku nespatřil a vyjel z kolejí. Poznámka ve městě se rabuje. Pohotovostní oddíl, který udržel Weyperty do posledního okamžiku, pozatýkal asi deset Němců, kteří pokládali obchody soukminovců za svou kořist a odeslali je do mostu. Hodiny, které následovaly, patřili k nejtěžším v životě obráncům tohoto pohraničního prostoru. Nacistický důstojník přijel 2. října k Šimkovi do s požadavkem, aby mu do 24 hodin předal město. Vrátil se však do Sorgentálu s nepořízen. Ještě v 15.40 hodin 4. října podává vejperský velitel poslední spravodajské hlášení. U Hammer Unter Unterwiesenthal a u Berensteinu je rozmístěn 102. pěší pluk řízko-německé armády. U Hammer unterwiesenthal je velitel poručík Miller a u Berensteinu velí Heitmann von Rochel od 102. pluku, který je současně Unterabschnitt komandantem. Dále je v Berensteinu major Merten, který je velitelem Grenzschutzu. Před setměním Československé jednotky opustili Wejprty. Do poslední chvíle, než tamní starosta převzal odpovědnost za pořádek, si již nacisté nedovolili přepadnout posádku, která kapitulovala, ale přece nebyla poražena. Teprve 5. října 1938 zavlála na vejpertských domech Záplava vlajek s Hákovým křížem. Od Hradu k parlamentu. Jestliže nyní přece jen odbočíme od osudu prostých, neznámých obránců Československa do diplomatického zákulisí pod zimu 1938, pak jen proto, že především ono způsobilo hněv a odpor davů valících se 21. září večer po starém Čechově mostě, jeho šatrné nosníky a mostovka varovně skřípaly, rozhoupány rytmem tisíců kroků. Nárad ten večer napochodovala jen hrstka demonstrantů. Nepochodovala jen hrstka demonstrantů. To šla celá Praha. Velká a statečná, ale současně uražená, ponížená Praha, která se nechtěla smířit s večer vyhlášenou kapitulací před Hitlerem, a včerejšími spojenci. V pondělí 19. září ve dvě hodiny po obědě vyslanci Francie a Anglie, ctihodní pánové Leopold Victor de la Lacroix a Basil Cochrane Newton, odevzdali prezidentu republiky doktoru Benešovi verdikt svých vlád. Československý vyslanec v Londýně Jan Masaryk výstižně nazval tento diplomatický akt jedinečnou zvířeckostí v mezinárodních vztazích. Měl zcela pravdu. Jak jinak pojmenovat Chamberlainovu snahu přinotit jménem Anglie a Francie Československo, aby se dobrovolně a bez boje zřeklo části státního území, většiny pohraničí, které pro, po rozmluvě s Berchtesgadenu 15. září 1938 Hitler požadoval na anglickém premiérovi. Hodžová vláda a osobně Beneš věřili, že se skryté diplomatické vyhrůžky o dezinteresu spojenců přece jen nevyplní. V úterý 20. září v 8 hodin večer odevzal minister zahraničí Krofta vyslancům Československé odmítnutí bezohledného nátla. Lec, kdo v republice byl ochoten zapomenout na staré křivdy a účty. Jenže Hodžova vláda se z této devízy dlouho neradovala. Za zvoněním telefonu na Pražském hradě krátce po půlnoci 21. září 1938, kdy se Delacroa a Newton dožadovali okamžité audience u prezidenta, se otevřelo nejdynamičtější období podzimní československé krize. Do pracovny k rozespalému Benešovi 15 minut po druhé hodině po půlnoci stoupili francouzský a britský vyslanec. Podle názoru vlády jeho veličenstva nepostihuje odpověď československé vlády nikterak kritické situace, kterou anglo-francouzské návrhy měly odvrátiti, předříkával monotónním hlasem Basil Newton. Vláda jeho veličenstva vybízí proto československou vládu aby vzala tuto odpověď zpět. Anglo-francouzské návrhy poskytují jedinou možnost, aby okamžitý německý útok byl odvrácen. Francouzský vysenec de la Croix měl dokončit načatý úder. Jestliže vláda československé návrhy francouzsko-britské nebude moci okamžitě přejmout a jestliže z takto vytvořené situace vznikne válka, bude za ní zodpovědno Československo a Francie se k této válce nepřibojí, odešli. V okamžiku, kdy měla spojenecká Francie poprvé za 20 letí samostatného Československa chránit slabšího partnera před nacizmem, obrátila se k němu zády. Byla to pro mne opravdu strašná noc. Uvažoval jsem až do bílého rána o tom, co má být ti odpověděno píše doktor Beneš ve svých pamětech. Vzal jsem nejdříve v úvahu striktní odmítnutí ultimáta a možnost okamžité války s Německem. Byli jsme na ní stejně jako Německo vojensky v celku připraveni. Bylo to rozhodnutí nejsnažší a zejména osobně pro mne, co se týče zodpovědnosti v této chvíle, nejpohodnější. Ale co bude, budeme-li přinuceni vést tuto válku sami, tolik prezident republiky. Koloběh událostí se nezatržitelně rozbíhal, ale projednávali se skrytě za zavřenými, pečlivě střeženými dveřmi. Ráno 21.9. zasedá politický kabinet ministrů. Dopoledne se schází vláda a koaliční dvacítka. Beneš věří, že do posledního okamžiku že jeho přátelé a příznivci Československa ve Francii způsobí zázrak a že tam konečně dojde ke zrající vládní krizi. Marně však odbíhá co chvíli k telefonu, aby slyšel novinky z Paříže. Socialista Blum mu nakonec bere všechny naděje. Vláda Francie nepadne. Meneš věřil, jak píše ve svých pamětech, že Sovětský svaz bude v zásadě s námi. Není si však jistý, jaký bude jeho příští praktický postup. Zdůrazňovaného praktický dává tušit Benešovu neopodstatněnou skepsi. Znal přece odpověď náměstka Lidového komisaře zahraničních věcí Sovětského svazu pražskému sovětskému vyslanci Aleksandrovskému z 20. září, že Sovětský svaz poskytne Československu okamžitou a účinnou pomoc, Text této depeše obdržela ostatně i francouzská vláda. V pět hodin odpoledne československá vláda kapitulovala. Přinucena okolnostmi, ustupujíc neobyčejně naléhavým domluvám a odvodivší důkazy ze sdělení vlády francouzské a britské z 21. září 1938, vláda československá přijímá z pocity bolesti Francouzské a britské návrhy tlumočí její stanovisko ministr zahraničí Crofta. Na večer se zlou novinu dozvěděla celá Praha. Uslyšela ji z úst Zdeňka Štěpánka, vystupujícího v nejtragičtější roli svého bohatého uměleckého života ve večerním radiožurnálu. Sedám si před mikrofon jako vesnu, nahlídnu do textu a zděšeně vyskakuji. Tohle já nemohu číst, tohle nemohu. Neblázněte, vykřikl Šmoranc. Ne, křičím, tohle nemůžete ode mne žádat. Je to příkaz prezidenta republiky. Musíte splnit rozkaz. Pozor, zapínám. Začal jsem číst. Zvolna, s nevěším úsilím a strašnou bolestí a smutkem. Prohlášení o kapitulaci. O zmrzačení naší vlasti o odtržení pohraničních území. Do kabiny někdo vešel, stoupil si za mne a ještě škrtá nějaké odstavce memá. Najednou jsem si vzpomněl na Chorsko, na maminku, na své dětství. Slzy mi zalily oči. Hlas se mi sevřel. Nemohl jsem dát. Dočetl to šmoranc. Tolik vzpomínal národní umělec Zdeněk Štěpánek než dozněla poslední slova vyhlášení, vybíhali do ulic a na náměstí Prahy a dalších měst i na venkově lidé. Vstávali odvod od, od stolů, od večeře, semkli se do holoučků, křičeli, volali, hrozili, nadávali a přece byli podivuhodně ukáznění. Mezi auty a tramvajemi se valili první proudy demonstrantů, mířili na hrad. Snad chtěli slyšet jinou pravdu, než reprodukovali ampliony, než vykřikovali kameroty. Nahrad k parlamentu, křičel zástup. Z úryvku denníku Julia Fučíka, které v 48. roce poprvé vytiskla tvorba, můžeme sledovat, jak tyto okamžiky prožívali komunisté. Postiví lidé volali na ústřední výbor strany zajímavá sdělení o plánech kapitulantů například o beranově neskryvané radosti z noční demarše vyslanců. Fučík usuzoval, že politický redaktor agrárnického venkova Halík znal její obsah dříve než prezident. Tak alespoň bylo možno soudit z úvodníku raního vydání venkova zrazení. Také zpráva o přijetí kapitulace přichází od do stranické redakce bezprostředně. Telefonuje Milena. Před pěti minutami přijela vláda kapitulaci. Není možná. Před pěti minutami se mluvil se Švermou, je v parlamentě, jsou tam všichni naši poslanci. Zakročovali a Bechyně je ujistil, že na včerejším odmítaném stanovisku se nic nezmění. Jen prý poněkud manévrovat je třeba. Milena, říkám ti to skoro oficiálně. Odkud? Z okolí prezidentova. Konkrétně? Paní Haná. Tři na deset. Honza telefonuje je to pravda. Kapitulovali. Tolik fučíků v deník. Praskými ulicemi se valí noví a noví demonstranti. Národní třídou kolem Národního divadla k parlamentu. Praští komunisté jsou na svých místech, v šiku bojovníků, ale nejen oni přísahají při hymny sevřenou pěstí. Oni především organizují řeční z improvizovaných tribun i bez nich. Ještě není konec, Lid se přece nevzdal. Profesor nejedlý, bělovlasý, bez klobouku, stojí na příkopech a mluví k hustému davu lidí. Později se objevuje na schodištích parlament. Poslanec Krosnář si vyhlédl za tribunu Sochu na Václavském náměstí. Brzo se pro mohutný dav kolem Sochy svatého Václava zastavuje doprava. Staz hluků a hloučků. Ke všem mluvíme vykládáme zradu agrárníků a pravdu o sovětské pomoci. V deset hodin se pokouší zástup asi deseti či patnácti tisíc lidí vniknout do kasáren Jiřího Spoděbrat. Dejte nám zbraně! Dali jsme si na ně! Zřejmě tu pracuje agrární provokace a využívá bojovou náladu lidu. S roztaženýma rukama stojím před zady kasáren. Volám, žvu! Zdá se, že je nemožno to ovládnout. Teprve když je upozorňují, že jsme všichni vojáky svobody, ať v uniformách nebo v civilu, začínají mě poslouchat. Opět z denníku Julia Fučíka. Pražská policie měla od půl desáté dopoledne přísnou pohotovost. Odpolední průvody demonstrantů mířící z předměstí a závodu do sedu Prahy zastavili kordony v modrých uniformách ještě na výpadových silnicích. Večer však policisté zůstali bezmocní. Předpokládali, že demonstruje 50 tisíc lidí.